Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Tříkrálová sbírka v Klatovech byla zakončena beneficí. Na ní vystoupily dvě hudební kapely a tanečníci z místního domu dětí a mládeže. Kulturní program se uskutečnil v sále ve Vídeňské ulici. My jsme pro počátek letošního roku připravili v pořadí čtvrtou benefiční akci, tentokrát pro Tříkrálovou sbírku. Oblastní charita pořádala Tříkrálovou sbírku ve většině měst a obcí. Dárci měli možnost přispět na dobročinné účely. V úvodu akce zahrálo folkové duo Jasmín. Na pódiu také vystoupilo trio Karla Siky. Své umění představili tanečníci z Domu dětí a mládeže pod vedením manželů Wildových. Uvidíte páry, které tančí v našem tanečním klubu zhruba dva roky. Po hudebních programech se mohou dárci spojit s místními koledníky a přispět do jejich zapečetěných pokladniček. Tříkrálová sbírka začala 1. ledna a končí dneska 14. ledna. Peníze jdou na Domov pokojného stáří, Domov pro matky s dětma svaté Zdislavy, na sociální poradnu, na nízkoprahové kluby a komunitní centrum Dotek. V letošním roce je v plánu fasáda domova matky s dětmi. Chtěla bych všem moc poděkovat a budu se těšit na další setkání v letošním roce. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alču? No.
natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.